Tisíce lidí místních i přespolních se přišli podívat na historické dopoledne, kterým odstartovali hlavní oslavy výročí 750 let od první písemné zmínky o Veselí nad Moravou. Právě toto výročí si většina obcí a měst připomíná jako své narozeniny, protože se zpravidla jedná o první prokazatelné datum jejich existence. Výročí první písemné zmínky je pro každé město velmi důležité. Potvrzuje to, že bylo zde jakési osídlení, že město má jakousi tradici a my, co jsme tady trochu jako patrioti, tak jsme rádi a čerpáme jednak z těchto údajů i z celé historie minulé a víme, kde jsme se narodili, co byli naši předci a navazujeme na ty tradice. Hlavní část oslav proběhla v rámci Bartolomějského jarmarku na opraveném Bartolomějském náměstí, tedy v místě, kde se lidé na trzích a jarmarcích scházeli už po staletí. Já jako autor toho scénáře oslav jsem vycházela z toho, že bychom se mohli pohybovat ve třech rovinách, v té historické, jejíž představitelem je právě to historické dopoledne, v takové rovině pro naše starší a nejenom starší občany, pro milovníky dechovky, to bude odpolední program a večer by to mělo být věnováno té mladší a nejmladší generaci, řekněme. Já si myslím, že pokud slavíme historické výročí město, tak by i historický program tomu měl napovídat. Historický program obstarala skupina historického tance Kalikulus, hudební soubory Tempus a Kamerata i šermíři ze sousedního uherského ostrohu Memento Mori. Děti si mohli odskočit do městského muzea, kde pro ně bylo připraveno divadelní představení a také si tu zastříleli z kuše nebo z luku. Lákavý byl i samotný jarmark. Desítky stánků nabízely skutečně rukodělné zboží, vyrobené převážně renomovanými řemeslníky. Snad největší zájem byl o gastronomické speciality. Jednu z nich vyráběly typickým způsobem přímo na místě ženy z Kozojídek. Podmínka byla udělat báleše po starém, pravé kozojické báleše. Tak jsme si k tomu přivezli i šporák. A děláme opravdu klasicky. Potíráme trnkama jako povidlím a sypeme makem. Lidé si mohli prohlédnout historické budovy či sklepy a prostor dostala také ochrana přírody. Tu reprezentovala záchranná stanice volně žijících živočichů z Buchlovic. Jejich zástupci sem přivezli několik dravců. Obdivovali je nejen děti, ale i dospělí. Přivezli jsme sem 4 druhy ptáků. Jestřáb lesní, sokol stěhovavý, kříženec sokola stěhovavého a raroha velkého a exotickou káni harisovu z Mexika. Jelikož jsou ti ptáci sokolnicky vedeni, tak mají na sobě sokolnickou výstroj a tady to prostředí jim naprosto nevadí, jsou na něho naučení a jsou zvyklí. Dopolední program vyvrcholil příjezdem průvodu posledního majitele zdejšího zámku hraběte Chorinského z Chotí. Kočár doslova oblehli tisíce zájemců a hraběcí pár se tak na jeviště dostal jen díky ozbrojenému doprovodu. Starosta Miloš Kozumplík pak ručně vyrazil pamětní minci, která bude oslavy připomínat tisícům návštěvníků jarmarku. Mince má na jedné straně vyražen znak města, na druhé pak Veselský zámek. Jako tradičně zlobilo v sobotu jen počasí. Místo deště nebo úmorného vedra to však tentokrát byl prudký vítr, který hrozil utržením plachty z pódia. Tomu ale zabránili pozorní pořadatelé, takže oslavy se vydařily po všech stránkách.